Zdravím všechny, vydázá pevnost a já si tu vítám u dnešního videjka. A samozřejmě dnešní videjku není jen tak, protože tady máme tři blaze, kteří se tady objevili u této zajímavé vesnice a tady se toho objevuje spousta, takže ty vole, mě ještě zabijou, ne? Ještě ta voda úplná. Tady jsme si dokonce i všiml, že cestou no, ve studni máme nějaké hliněné lucky bloky, což může být zajímavé. A počkej, já jsem nechtěl trefit toho medvěda. Oni ho ještě ti blaze zapálili, tak fajn. Doufám, že to je pan aspoň kožešina potvoráku jeden. Mě tady dobře shotujou teda upřímně. Já bych nerad na ty blaze zdechl upřímně, ale jo, nějakého jsme trošku sejmuli. Tak tady možná trošku počuju v té vodě. Jak ty rány úplně lítají. Ne, že budete zapalit pořádně tu vesnici, žádná taková. Tyjo, ale moment, když jsem tam střel ten šíp a letěl to přes ten oheň, tak ho mohli zapálit úplně, ne? Tak momentíček, musím teďka nyní zahrát asi mírně na hasiče, protože celá tahle vesnice nyní hoří kvůli těmto třem blazům, kteří se tady vynořili z podsvětí, což tady není vůbec dobré. A jsem si jistý, že dneska v tomhle dnešním videu tady bude ještě spousta různých patálí, které dnes budeme muset řešit. Tady třeba začínají hořet různé ty domy od sebe, což taky není moc dobré. Ojojoj. Tahle vesnice začíná být totálně prokletá, ale to se mi teda vůbec nelíbí. Nevím, asi aspoň třeba tady ty farmy by ho nějak mohl zachránit, tak nějak přemýšlím. Jak říkám, hrajeme trošku na hasiče, musíme to nějak pošéfit tady. Když to vytěžíte ty bloky, tak nemůžou zhořet. Tady koukám ten strom, pěkně chytl teda upřímně, tak ho tady jednou skácíme. A tím jak spadne, tak teoreticky by nemusel házet oheň. Jo, tím jsme úplně uhasili, což taky docela fajn. Zamezili jsme krásně tady těm požárům, tak ještě můžeme ohledat trochu tady tu větev a dobré. Jak tady máme tady dále, hele, hoří ti senior nějaký domek a jo, tady hoří strom. A dokonce i ten dům docela pěkně zhořel. Hej, chápete to? Prostě tři blazeové tady v Minecraftu a jakou škodu mi způsobují to, kdybych to bylo třeba pět, tak to by tady totálně jako udělali totální škodu. A dívejte, malý meď a beď, ne? No jo, tady ten dům má pěkně zhořel na popel, měli jste to stavit z nějakého jiného matroše, tyjo, s takovou, no jo, no. To teda slušně vyhořelo. A! Dobře, mám málo života, a než si zdechnu tady kvůli ohni, než bych chtěl být takový jako, že bych nechtěl vesnici pomoct, jo, ale myslím si, že tenhle dům by se dal asi spíš odepsat, bylo by to lepší. Tady už to vyhořelo ta střecha, tady už to nějak více nerozšiřuje. Co se dá dělat, no, je to takové jako stížené podmínky, nějaké extra věci u sebe nemám, čím bych to mohl zachránit. Tak co máme tu aspoň nějaké, jo, mrkve tu jsou, tak se aspoň najím. Jako za práci si člověk aspoň zaslouží jídlo, jo. A my se teďka nyní přesuneme na to, abychom vlastně v té studni něco zajímavého tady vytáhli. Vidím to tak, že tady něco zajímavého určitě bude. A když vidím tady tyhle prostě hliněné lucky bloky, tak si myslím, že tam něco možná být i v té studni. No, uvidíme, co nás tam čeká za překvapení. No a my nebudeme váhat, půjdeme asi rovnou tedy na to. Můžete si ještě schválně do komentářů tipnout, co se přesně bude nacházet v tomhle bloku a my to nyní zjistíme. Takže napište mi tam do komentářů, co si myslíte, že to vevnitř je a my to nyní vytěžíme. Já mám ještě nechám trochu čas, protože se ještě mezi tím potřebuji najíst a myslím si, že můžeme to v kvodě už vytěžit, tak jo. Já to jídlo radši nechám jde po ruce, tuto ještě tady dáme. A co to je? Takže kdo si typoval diamantový meč, enchantovaný nejlépe, tak si typoval docela správně teda, no. Co tady? To je prokleté! Ne, víte tady tyhle variory? Tak to je úplně v pytli, hele, upřímně. Ty jsou prokleté, tady tyhle monstra, aj po mně. Mě prostě nějaké zemní prokletí tady úplně bylo, no jo. Já říkám, že tady dneska ten den je takový celkově zvláštní a jo, tady ještě venku je ten Winter's Curse, no tak to nepotřebujete. Nějaký nekompresovaný diamant, dokud co ledové, lucky bloky, to zdior luck, jo. Tak moje štěstí dneska je vážně malé. I když tohle jsou jako docela slušné věci. Tak fajn, co to máme dále. Test your luck. A na chvilku se mi zdálo, že jsem měl nějaké prokletí, že jsem vypadal jak noob, tyjo, nevím, jo, je to také cokoliv zvláštní. Říkám, jo, fakt. Hele, koňu nějaký tyjo, vyskletovaný. Hele, máme lucky sword a máme dokonce lucky potion. Tak s tímhle ty potvoráky s tím prokletím zničíme. Aha, že potvoráku. Tady si mě trefí, co? Tím tvým winter kurzem, no jo, no. Nemůžeš, co? Pomalinku. A jo, může, on může, tyjo. A jo, jsme ho zabili. Jsme spadl Lucky Bow a Winter's Arrow, tak nice. Takže z těchto potvoráků padají Lucky Bow, jo, aha, už to aspoň víme. Tak kde jsou ti ostatní? Oni už zhořeli? Cursed Bow, aha. Tak počkej, ten prokletý Lux střílí něco prokletého. To nebylo z toho. Moment. To bylo, Lucky Bow padl někde jinde, ale... Tady jsou nějaký Winter's Arrow, The Curse of Winter, jasně. Momentíček, mě by zajímalo, kdybych vystřelil z toho prokletého Luku, co se stane. Co na tom villagerovi, aha. Tomu dá nějaký zvláštní efekt, tak to jo, potom teda upřímně. Tak to jo, on mu skápal úplně. Tak počkej, tak třeba na tomhle zombie koňovi, co se stane? To fakt jako dá nějaký efekt úplně, že to prostě aha, jasně. Dotyčnou osobu prokleju. Tak možná proto je tady v téhle vesnici tolik špatných věcí, protože se tady tyhle věci stávají. Tady jsou nějaké unlucky poušny, které si můžeme případně nechat nějakého těžšího soupeře. A je to zajímavé, že si vlastně celé tady tohle prokletí téhle vesnice, tak nějak točí okolo těch lucky bloků. A tak tedy tady vidím, že bych mohl vytěžit nějakou další věc z pyramidy. A vím, že ještě byly teda nějaké ty lucky bloky a celkově vlastně tam byla ta studňa, takže bychom to mohli tak totálně tady vytěžit, vykraftit a uvidíme, co tam bude ještě teda, no.
Tady mám nějaké armory, aspoň že tak, lepší jak nic. Nějaké srdíčka, tady moje diamond, tyjo, XK úplná, zajímavá. A dokonce tam padly i další věci, tak super, tak počkejte, tady tohle jsem chtěl. Enderperly, lopatka, jo, nádhera. Tak jo, koníci, zůstaňte tady, nezlobte tady moc a tady jinak můžeme těžit tenhle blok. Já jsem nechtěně tu kočičku praštěl, to jsem fakt nechtěl, hele. To bylo fakt vážně nechtěně, jo, jste to sami viděli, to nechtěně. Názme nějaké fajn bonusy. Tak teď jsme se úplně vyhealovali a stal se z nás úplný varior. Dokonce tady máme i koníky jako válečníky, takže docela za mě super. Ale mám ještě takovou teorii, že vlastně pod tou pyramidou, tady ještě dole vlastně ta studna možná obsahuje nějaké ty bloky, takže bych to měl rád si ověřil. Můžeme to zkusit trochu vyházet těma špatnýma lucky poušnama. Dobře, tak nebo taky jsme to neměli dělat, ale tak skvěle to nás se zbavíme. Ostatní monstra zhoří, tak je to třeba v klidu. Nevím, myslím si, že to tak hrozné není. Tady moje vajíčka nevyházíme. Chci se jsme chytit od ohně, ale koukám, že má docela spoustu zajímavých efektů. Takže nás ani tyhle potvoráci nezabijou, ale docela dobré, no. Tak fajně, teda ještě něco tady v té slavné. Jo, je tady, co to tu je? Hej, Bacon Overlord, jo? Tak já ho prokleju, nahodím ten prokletý šíp. A moment, Bacon Overlord, to je takové prostě živé prase, ne úplně. Tak moment, já vezmu Lucky Bow. A trošku ho nepostřím, protože nemám šípy, aha, dobré, no. Máme si Golden Apple. Máme, má tu ještě ty prokleté, Lucky Potion máme, tak na něj! Hele, jsme to zaházeli monstrama úplně, no jo. Takže ten Boykin Overlord se mi teda vůbec nelíbí jako potvrák proti nám. Tak kočka, jak jsme nechtěně trefili, to je docela husté teda upřímně. Jasně, Boykin Overlord se nás snaží zabít, ať je také rychlý. Ten si úplně podblázněný. Tak tohle je docela jako takové živé prase, které je poblázněné, no jo no. Takže tak nesmí se stát nic horšího tady v tom případě. Že nemám žádné ty šípy, to mě docela mrzí, protože ty šípy by mohly být pro nás něčím zajímavé. Tak otestujeme štěstí. Lucky Sword do druhé ruky, tak fajn. Tak s tímhle bychom mohli snad toho Bacon Lorda v pohodě rozkrájet nebo nakrájet či nějakým způsobem. Wow, on mě i takhle pozazoval, jo? Tak to ne? Moment. Dobrá, tady máme nějakým způsobem větší šance zabít tu žijící slaninku toho Bacona Overlorda. Tady koukáme prokletý kříž, což teda nevěc nic dobrého. I to nebe také zvláštní, co to tam je? To je nějaké mrací něco zajímavého. Sakra, to je Pigina! Ne. Jak to, že z toho stalo Pigina? Z toho Bacon Overlorda, nebo co se stalo, přihodilo, nebo tak, já to nechápu. Ne, tak to nevím, co je horší upřímně. Hej, víte to, co se to stalo? Sakra! Počkej, ten Bacon Overlord se v noci jako mění na jako prasátku Piggy, jo? Tak okej. Okay. Tak to docela pěkně v háji, teda upřímně. Teď nevím, čeho se mám bát více, jestli toho, jako by toho Bacona, nebo tady té Piggyny. Fajn, do té doby bych tady mohl, aha, nechat to vybuchovat, jasně. Krásné výbuchy, no, pátá studánka je už totálně vybuchnutá. Dobře, tahle pigna je skutečně prokletá, a nechápu, jo, už chápu, proč ten, zase to tady hoří, už to chápu, no jo. Víš, tak jsme to odrazu, jak mě tady hodila, tak to nevím, jestli teda zvládneme porazit takovouhle piginu. Ne, tohle přijít nebudu. To je prostě prokletá pigna úplně naprosto, sakra. Hele, dámy a pánové, tohle je docela brutál, upřímně. Nevím teda. Tady máme tady ten Lucky Sword, ne. Zkusíme tady do vody, ta voda by nás mohla ochránit před, jo, pojď. Ha, a zůstaň v lávě, tak. Co to sakra? Tak dnešní video absolutně nechápu, ale líbí se mi, že ta pigina chce jít do té lávy, jo, hej, to je fajn blbá. Naštěstí máme štěstí, že ta prokletá pigina nemá moc jedině tak hezkého peka. Tebe bude dobrá opečná klobáska, nebo slaninka, nebo šunka, nebo já nevím, tlačenka nadělaná. Jako, v hlavě jak hezky skončila, no. Jen tak dál, ale já si myslím skočit tady pro ten Lucky Sword. A jo, prokletá pigina je mrtvá, nádhera, upřímně. Tak jo, tímhle jsme teda tohle vesnici zbavili toho prokletí celkového. Můžeme se pozbírat tady tyhle věci, které nám tady zbyly za odměnu. A asi bych z toho místa vypadal někam pěkně daleko, hemží se tady medvědama, kteří také můžou být pěkně agresivní. Co ty medvědy, máš tam problém, no? Já si myslím, hele, také vohně. Pečený medvídek, hele, dělaný na tatarské omáčce. Aha, já jsem myslel, že to jsou malý medvídy a to jsou kočky, aha, dobré, no. Tady máme nějakou kůži línou. A vidím, že tady to bude asi složité s touhle vesnicí, no jo. Sice máme tmu, ale vidím to tak, že někam pěkně daleko co zdrhneme a bude to tak nejlepší, takže jo. Pokud se dnešní video líbilo a nechcete, aby nás Pigina navštívila v Minecraftu ve 3 hodině ráno tak jako mě, tak tady nezapomeňte dát like, pokud chcete taky, tak dejte stejně. Jsem srandu, ježišmarja, dejte like, pokud se vám tohle hlavně video líbilo. A u další videa zatím tedy, ahoj! Quack.
Trump's the motherfucker.